Takže čau děcka, já jsem byl nominovaný s Kuťákem na speciální pivní výzvu, když si mám dát pivo na nějakým pěkném místě. Takže teďka zrovna jsme s mým kamošem Iliou přišli z Little Tlindu, který je přímo za Iliou, si to můžeš zabrat. Z tohohle jsme teďka přišli, má to přes skoro 1100 metrů. Doufám, že mě tam je jako dva slyšet. Ale bylo tam moc větrno, takže si pivku dáváme až tady. Nebudu to teda exovat, na to sedu, to je moc drahý. Ale rád bych nominoval 3 další lidi. To je Roman Pospěch, který by měl konečně někam vypadnout na výlet. Koho dál? Bělíka, Běldu, Honzu Bělíka, toho taky. A mohl by někam vyjít pěšky a ne na kole. A poslední, nevím jestli Hanka Půlkrápková byla nominovaná. Ne, Hanka byla vlastně nominovaná. No, a jako třetího bych rád nominoval tebe, co se na to video díváš. Běž někam na pěkný místo, otevři si pivo, vychutnej si to a vysvět se na video. Čau.